Dobrý den, sledujete magazín města Kyjova. Svaz měst a obcí připravuje vrcholné setkání svých členů. Jeho 15. sněm se uskuteční v Plzni 18. a 19. května. Očekává se účast starostů a primátorů z celé České republiky. Vize na příští dva roky vytýčí Svaz měst a obcí na svém 15. sněmu. Setkání, na které jsou zváni všichni členové této organizace, tedy primátoři a starostové, více než 2600 měst a obcí České republiky, se uskuteční už za pár dní, 18. a 19. května v Plzni. I když vody politiky jsou velmi rozbouřené v těchto dnech, tak právě Svaz měst a obcí může být tím majákem, ke kterému se budou upínat nejenom představitelé obcí, ale také státu. Na sněmu budeme probírat nejenom ty nejdůležitější věci, které se týkají financování územních samospráv, ale také to, jak by dál měl svaz hájit zájmy obcí a měst v České republice. Budeme schvalovat nové priority a zaměření. Proto účast každého, jejich názor je víc než vítán. Mluvit se bude také o tom, co samosprávy trápí. V současné době je to třeba školství, registr smluv, převod pozemků, zvyšování mezd během roku, doprava včetně silnic a financování měst a obcí jako takové. Zazní i aktuální informace o projektech Centra společných služeb či Lepší města. Bude důležité vydiskutovat všechny problémy, které za tu dobu na nás, na starosty, padají. Jsou to velmi překotné změny v legislativě, je to otázka rozpočtového určení daní, kdybychom rádi dosáhli narovnání té historické křivdy, která na nás byla spáchána. Sněm svazu měst a obcí se koná vždy jednou za dva roky. Ten letošní nebude volební, přesto bude rozhodně zajímavý. Vždy se ho totiž účastní zástupci vlády, jednotlivých ministerstev, krajů a dalších organizací. Především je však fórem, na kterém se projednávají problémy, které pálí starosty i těch nejmenších obcí. Každý starosta má svůj hlas a může si uplatnit na tomto sněmu i svoje svým způsobem požadavky, které ho v daném městě či obci trápí. A tyto otázky je potřeba dávat na stůl, tak aby představitelé svazů města obcí poté mohli komunikovat s vládou České republiky a s ostatními orgány a řešit problematiku toho, co opravdu trápí obce a města. Sněm v plzeňském Park hotelu bude mít kromě oficiálního programu i společenskou část. Starostové budou například absolvovat jednu z disciplín olympijského víceboje a výsledky si mohou porovnat s výkony uznávaných šampionů. Autorské divadelní představení připravili studenti Klvaňova gymnázia. Děj originální hry se odehrává v prostředí řeckých bohů, kteří už tak trochu ztrácejí půdu pod nohama. Studentka Klvaňova gymnázia Anna Handlířová je autorkou divadelní hry, kterou se svými spolužáky také nacvičila a odehrála premiérově v Domě kultury. Její děj se odehrává někdy v prvních staletích po Kristu, kdy v Řecku ještě vládnou bohové z Olympu, ale na paty jim už šlape křesťanství. Nejvyššího boha Dia chce v této situaci opustit jeho manželka Héra a ten proto požádá Erose, aby jí zasáhl šípem lásky. Eros ale mine a trefí Dia, který se zamiluje sám do sebe. Já jsem víceméně od dětství psala, začala jsem u pohádek, pak přes různé básničky a přes různé soutěže jsem skončila až u toho divadla a původně bylo v plánu napsat krátkou scénku na divadelnickou soutěž, ale poněkud se to vymklo z kontroly a z plánu a nakonec to divadlo mělo přes hodinu a bohužel se té soutěže nemohlo zúčastnit. Jedná se už o druhou divadelní hru Anny Handlířové. Loni s úspěchem uvedla představení nazvané Život je náhoda. I u toho současného nazvaného Fakt božská komedie se publikum dobře bavilo. Protože na premiéru dorazili hlavně studenti gymnázia, smích vyvolávali nejen vtipné scénky, ale i fakt, že je hráli jejich spolužáci. Většinu z nich jsem přesvědčovat moc nemusela. Někteří naopak přesvědčovali mě, abych jim tu roli dala. A mám tady teda několik lidí, co jsou přímo z mé třídy. Potom jsou to další spolužáci z Gimplu. Protože Anna Handlířová za pár dní maturuje, na Klvaňově gymnáziu s divadlem končí. Pokračovat by ale chtěla v Brně, kam se ona i část jejich spolužáků chystá na vysoké školy. Práce z klasických sochařských materiálů můžete vidět v Radniční galerii v Kyjově. Vystavuje je tu sochař Petr Horák.
Volná sochařská tvorba Petra Horáka zaplnila nejen kyjovskou radniční galerii, ale dostala se i do átria radnice. 42letý sochař, který se usadil v sousedních Miloticích, sem přivezl práce převážně z posledních 3 let. Hodně mě zajímá ta technická stránka té věci, že třeba přenášet strojové součástky do toho kamene. Petr Horák pracuje s klasickými sochařskými materiály. V radniční galerii uvidíte pískovec, mramor a nápis ze žuly. Horáka k tomu předurčilo už jeho původní povolání. Jsem pouze kameník, jako vyučený, a vlastně všechno ostatní je, jak to říct, nadplán nebo něco, nějaká troufalost. Možná bych to nazval troufalostí. I když vzděláním by se dal pokládat za amatéra, kvalitou své práce se rozhodně řadí k profesionálním sochařům. Často se účastní sochařských sympózií, třeba v Uherském Brodě, ale i v rumunském Turgu Jiu. Já mám díky bohu a díky všem okolnostem štěstí se tomu věnovat vlastně nezadeně, takže ten čas na to mám. Tak to je vlastně ten čas, to samozřejmě potřebuje jako každá lidská činnost, že? Ale prostě je to nejvíc, co může člověk dělat, je vlastně ta volná tvorba. Vernisáž výstavy, která potrvá do konce května, zpříjemnili tentokrát žáci Ždánické základní umělecké školy a malá Narayama, která hrála téměř akusticky. Mějte krásný zbytek dne, milí diváci. Těším se na vás u dalšího magazínu z vašeho města.